Krásný večer, pro nás rozhodně slavnostní. A ne, tohle nejsou balonky k mým třicetinám. I když co, viď? Bych to možná ještě mohla umrkat. No, tak ne. No, v každém případě 20. června před 30 lety začala... Počkejte, abyste to měli správně. Mám to správně, mám to takhle. Začala vysílat televize Prima, tedy Premiéra TV. A tak si myslím, že jako na místě tak nějak jako zavzpomínat a dojmout se. No a třicetiny oslaví i Eva Burešová, což se hodí, pač, když tady mám ty balonky, jo? Aby jsem si jako zapozovala, takže aha, dobře. No a myslím si, že právě Eva Burešová má s Primou spoustu společného, takže se to sem hodí. Nejnověji oznámeným hostem Karlovarského festivalu je sexy herečka a režisérka Robin Wright. Cenu prezidenta by měla ve Varech převzít právě z rukou Jiřího Batošky. Teď jde o to, jestli to nakonec opravdu tak bude. Takže otázka je, jak je na tom Jiří Bartoška. S postupujícím věkem jsem dospěla k několika zásadním poučkám, kterých se prostě držím, protože by se měly tesat do kamene. Třeba znáte to, jak si někdy říkáte, hele, to já bych nikdy, nevím, třeba neudělala to a to. Jo, a k tomu se právě váže ta hezká poučka, kterou já dodržuju. Nikdy neříkej nikdy. Tesejte si do jídelního stolu a rovnou o tom natočte film. Opakování matka moudrosti, takže dneska slaví Prima 30 let. Z toho já, přátelé, jsem zjistila, že jsem na Primě zakotvená už 18 let. To je jako hodně. No takže já si myslím, že jsem ten správný člověk, který by taky měl Primě popřát všechno nejlepší. A vám děkujeme za to, že nás sledujete. Hezký večer.